prostě zhořel, kámo. Oh way. Let's go. Takže ani Páťo. dva nestačili. Ale Ani my dva jsme jste měli nestačili. šanci. Ale ty Jo, jsi jakože- over. Šanci jste měli. Jako my jsme možná fakt měli strávit ještě víc času tím získáváním věcí, jakože... Já asi? Já nevím, minimálně jakože myslím- jaká tady byla naše jiná Firesky šance vyhrát. potřebujeme a perly a tak, jakože... Ale my jsme udělali všechno perfektně, podle mě, jakože my jsme fakt jako přežívali, že to bylo hrozně goated. Jo, jako když jsem tě tam zachránil s tím oslem velkým, tak to bylo... Jo, to bylo crazy. To bylo actually crazy. Jakože já se taky udělal nějaké klače, které byly hrozně cool, ale prostě to bylo úplně k ničemu, nebo já nevím, jak máme jako vyhrát, my jsme udělali všechno perfektně a stejně jsme se ani nepřiblížili k tomu endu, jako realisticky jsme měli jeden Blaze Rod a teoreticky jednu perlu, než jsem ji použil na to, abych se zachránil, ale nezachránil. Takhle, No, hele, já jeden... si taky jednu perlu a ty jsem použil. Takhle, jeden scénář jsme řešili, jak to můžete vyhrát, že jo? Jako, ten je pořád na stole. Jo, že prostě donutíme to rage quit, no ale teď už tě nezamknem, že jo? No, Já jsem čekal, že jak znám Kaspara, že to bude jako zahrnovat nějakou finanční OK, jsou část, dvě. co budu muset Jsou dvě poslat. možnosti, jak to můžete vyhrát. O můj bože. Tohle mě fakt štve, jakože mě přijde, že jsme hráli fakt dobře. Jakože, Jo, hráli jste špatně, takhle bych to řekl. Tobě se to říká, když jsi nesmrtelný, střílíš blesky, olizuješ gásty, tak Jak přiletěl na tom Gastovi, to mělo hroznou auru. Jo, to je jako dobrá feature, jakože ty novinky, co se přidali ale od toho ten, kdo první... ji vymyslel, to je takový frajer, jo. Jo, to proč ne. to vymyslel ty, ňupe? Ach jo. Jakože ty updaty oproti tomu prvnímu No, dílu já jsou jsem jako to totiž super. vymýšlel v době, kdy jsem si myslel, že já budu ten tyrán, víš? Pomoc! Násilí! No by the way, do komentářů nám můžete napsat, kdo třetí nám pomůže příště. Kdo bude naše asistence, kdo doplní naši trojici. A příště ve třech už to vyhrajem. Jo. To jsme říkali už teďka při dvou, jen tak bych chtěl říct. Blablabla. Děkujeme za slednutí, ahoj. Dejte odběr, Ahoj. ahoj.